Greto, na plese je pěstitel a ničitelka. Už prčíme, zdrž je nějak. Zdržet? Jak? Když nevíš, trsej. To vlastně není blbý, dík. Destrukce na disku! Tohle bude fakt virální. Hele, ničitelko, fakt chceš být virální? Ne asi, to povídám, ňoumo. Tak se vykašli na ničení. Pojď si dát taneční battle. Pardon, to nic, jen se snažím otřít z desek tu nivu. Taneční battle! Rozdrtě jako medvěd, dodávkáři! Když vyhraju, tak vypadnete. Rozdáš si to s náma oběma a sám. On není sám. Hromy, nemusíš. Mám v rukávu parádní pohyby. Tak platí. Měli jste kostýmy ze 70. na super padoušských oblecích a ty zas na dalších kostýmek ze 70. To je neskutečná kopa polyesteru. Jeď, DJko! Wow, yeah! Sleduj! Když máš chuť dát si fight, ale nechceš pusu rozbitou mít. Jo, já chci ti dobrou radu dát, můžeš s naší partou na parket jít. Yeah! Vzad se nemusíš pěstmi bojovat a stačí jako king tancovat. Tancuj! Tanec je štěstí příčina. Tancuj! Tyhle pohyby jsou prima. Tancuj! My tancujeme rádi, tahle hudba k tanci svádí. Vádí! Čím to, že tak válíme? Diskotékové drillování s Derenem Darkem! Tancuj! Sakra, je to horší, než jsem myslela. Taneční battle. A Kevin fakt válí! Přesně o tom mluvím. No, aspoň nám to získá čas. Fajn, přečíku voděk! Nemusí dojít k souboji. Tancuj! Vyhraje ten, kdo se připojí. Tancuj! Klidně zlákat se nech, tahle písnička k tanci svádí. Místo fajtů, teď budem všichni spolu tancovat rádi, jo. Jak se zdá, vítězi naší improvizované taneční soutěže jsou Kevin Glenn Gomez a Hiromi Tanaková. No, smůla, takže udělejte pápa. No jo, uděláme z vás sekanou. Nasekáme vás. To už se tím rozumí, je to sekana. No nic, jdem to tu zničit. To snad ne. Pane bože, rychle, rychle, pryč. Hele, křečík. Fíha, jste tu právě včas. Kde je Greta? Tady jsem, bdělý občane. Aha, dobře. Fred, dostaň čekny ven, já je zabavím. Takže lidičky, nyní opusťte spořádaně tuto budovu. Hele lidi, to je Fred! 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 No tak, měli jsme dohodu. Na ty mi kašlem, jsme super padouši. Asi ti vrazím jednu pěstí. Disco Berda! Ničitelko, disco kouli je bubák. Mám tě. Vracíte se do báně, to je to fakt. Zatýká nás strašidelná diskotéková koule. Ty, dodávkáři, tak tválíš. Jsem Kevin, jak vůbec víš, že řídím dodávku?